vám povím svůj příběh. Chtěl jsem jenom, aby lidi věděli, že se nemají čeho bát. Já povím vám, jak se sem dostal. Vyrazil jsem kdysi maje místo koně modrou husu. Přijel jsem vám do divného kraje. Jezdá s bránou loví v tůni. Aha, chytil se vypečený čuník. Aha. Komáři sedli za stůl, hrají se šachy. Oh, ratlíci honí zajíce, běhají pořád dokola. Oh, medvěd se vznesl, chytil sokola. Tamhle si jelem něco vyšívá. O závod se přiběží prašivá kobila. Myši staví věž, vlk hlídá ovce. Byl tam též rak, co létal jako pták. A kohout, co přemohl dva lapky. Ha! Věřte mi, i oslyší čapky, jestli to bylo všechno tak. Ne, ještě chvíli. Já vám něco ukážu. Ukážu vám kouzlo s kartami. Krásné kouzlo s kartami umím. Ne, ještě chvilku. Přišel jsem se jen podívat, nevyzvěděl jsem. Chtěl jsem jen, aby se lidi nebáli. To je jenom žert, že? Za vyzvědačství je smrt. Lidi, no tak dělejte něco. Ne! Karty, umím kouzla s kartami, aspoň jedno ještě. No tak, lidé dobří. Krátkou, údernou písničku. Umím zpívat a u toho bubnova ploškova. No, tak uvidíme. Ne.